Honzo, jaké bylo první seznámení s místním hřištěm a stadionem jako takovým? Ale já si myslím, že je to v pohodě. Sice tady je ta jižecká dráha, ale jinak stadion pěkný. Myslím si, že přijde hodně lidí, co jsme viděli videa. Takže nečeká nic lehkého, hřiště ale dobrý, počasí taky. Přes noc pršelo vlastně i přes den, tak jak je na tom trávník? Není trochu podmáčený? Ne, právě že ne, že se mi zdál spíš ideální, je trošku měkčí. Takže trávník si myslím, že ideální, jen trošku fouká, takže to je trošku nepříjemný, ale tak uvidíme, jak bude zítra, ale s tím se vypořádáme. Prudce se změnilo počasí, teď je nějakých 18 stupňů, tak je to pro vás přijatelnější, než to bylo třeba doma nebo na té Maltě, kde bylo přes 30 stupňů? Tak já jsem se rád schladil, teda musím přiznat, protože to je, jaký, dá se říct, ideální fotbalový počasí. No. Působí na vás nějak ten časový posun 4-hodinový, který tady v Kazachstánu je? Ne, my se držíme vlastně našeho času, takže chodíme spát ve čtyři ráno chodíme spát, takže jakoby, nebo jak kdo chce, ale okolo 3., 4. raní chodíme spát, takže se držíme toho našeho plánu a je to ideál. S čím půjdeme do toho zítřejšího utkání a jaké utkání vůbec očekáváš? Tak myslím si, že soupeř se bude trošku podobat tomu prvnímu z Kosova, co jsem tak viděl video, ale myslím si, že máme kvalitnější tým a když nic nepoceníme a budeme hrát tak, jak v posledních zápasech, tak bychom to měli zvládnout a uspět. Honzo, děkujeme a hodně štěstí zítra. Díky, čus.